vidíte to samé, co my? Vidíme UFO, lítá tam a svítí. Kiki tam není nic vidět. Kiki? A je to hustý. Ale jelo to víc doprava. Že jo? Je to víc vpravo. Kiki breč. Nemůžu, já se bojím tak strašně. Já ani nemůžu brečet. Ježiši, to je hrozný, přijdou UFOni, Kiki sežerou tě za živo. Uříznou ti kusku, že budou si dělat vzorky. Naklonujou tě. Zavřou A nás ty do klony si zkumavek. potom opečou na rožní. Zavřou nás do zkumavek. Já bych řekla, že nás zavřou do blázin. Jestli někde budou říkat, že napřed oknem lítalo UFO. Tebe určitě. Tyba, ale vidíš, že to tam asi půl hodiny. Kiki asi jde se Já živit. myslím, že je to letadlo. Ano. Vidíš, to ono se to teďka spojí. Oh! Hej, to je hustý. Kiki, vidíš, to ono tam lítá něco okolo. Čum na to dopr... Kiki, dělej. Ono to odlítá. Já se bojím. To si země. Ono se to Kiki, já se bojím. Ina. Nejsou. Pani Karlova. Mami. Ale ono se to rozdvojilo a odletělo to. Je to tam? Je to tam? Už by se nemusela natáčet. Já fakt brečím. Nebre.